Vem é com nós aí! Come on, what's good? Fake se Isabela. Přitláč na ten plen. Takže zdar si lidi, já už si tam nového voda. A dneska tady nejsem sám, ale jsem tady společně s Lupínkem, Minexátorem a Notem. Ahoj kluci. OK, sumo, protože se nemáme rádi. Mám to je fakt smutný to auto, hodně toho slyším. Ale ne, dobrý. Oni ti jedou šikanu. Šikanu jedou. Jedou šikanu. Já myslím, že tu šikanu víc já, než oni mě. Oho, Lupínku. Dobrý no. Kámo, to než se rozjede to auto. Ne, on to přeš, on to přeš. Proč je bacha na komíny, jo, tady. Proč to víš, že se mi vybí sluchátka? Doufám, že mi vydržtuju. To je já. Zajď, dobrý. Ne, to ani nemůže zatáčet to auto. Big fake. Tisícíkové taktiky tady. Nabijte ho. Taký fake, nabijte ho, taky slyšíme ho oba dva chýct jaký, jo? Brzy. Musíš tam toho fialovýho, jo? Fakt? Musíš to zelenýho. O ne. Nice, tak nic. Ojoj, já myslím, že to teda jakoby trošičku rychlejší, no, tak nic. Okej, máme tady další kolo. A tohleto je na 4 vítězní, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. No tak ne, já jsem se žil fejku, proč tam takhle stojíš? Já nevím, proč tam stál. Chápeš, já myslím, že do vás já najedu? Já myslím, že budeš ty stát, tak bych se řekl, že budeš tě, že ti necháme. Ne. Tak 50%, mám, no už 49, tak nic. Uh-huh. Oh, ne. Jsem byl happy. Ty jsi lhal. Dobrý bejt. Tam auto nezatáčí, nejede, nebrzdí. No a co má přední ty kola? Drive. Tady, tady jezdíme. Dobrý fejku, ty se zabiješ sám, nice. Bože můj. Kámo, to tak na... To tak na prdě. Na vehu výměnu teammateů. Ale ne, VTF, co to bylo? Co to bylo, VTF? Já jsem málem vyletěl, jo? Jako bych chtěl říct. Mě to prostě buglo mezi to a prostě mě to launchnulo. Kámo, bacha, tě nenabij ti jako mě, jo? Vlastně. Jestli. Yes. No. Oh, ne, what the fuck? Kamo. Ne, pojď! Pojď, Lupínku, pojď! Ten nefunguje bezerník, že jo? Jo, funguje. 100%. Máte 30 sekund. No to nemá cenu, za to se musím rozjet. Do stadionu se ani nedá rozjet. To je dobrý. Nice. Jo. Koho to mám za týmejte? To stejný von si může říkat, no. Fejko, jako ty jsi úplně špatný, já nevím, on prostě spáš na sebe. Asi. On se bál, on se mě bál, kámo, on se mě bál, tak radši odjížděl. On se radši zabil z toho. Ty nemůžeš dojezdit, nebo já nevím. Kolo 3. On je Angličan, takový fake, no. Jako slyšel jsem to. A jak to jede? Čím mi to nefunguje? To jede. Tak nic. Tak nic. Dobrý, jo. Ty počkej. Okay, já fake to čo jsem tě? Ne. Fake, ty ukončí to. Ukončí to. Kamo, já kdybych tam zatočil, tak bych spadl teď. Dobrý. No, seš dat. Dobrý, to je triček, dobrý fake. Sundej, jo. No, dobrý, že seš dat. Dobrou noc. Kamo, kde nejlepší tým? Guten Tag. Mám blbýho teammatea, to není fair. No, mám blbýho teammatea. Tady čtvrté kolo. Čtvrté kolečko na autě, má 4 kola auto, víte to? Fakt že jo. Úplně nabijí tím, ne? Úplně nový. Dobrý, no. Znamení, co jste byl fake, o? Bo to fakt, že se toho narazí teď. Narazí. Tam úplně nějaké mě přijde taky zpomalé. Co se tam děje? O to se snažíš. O Filipínku, zkus nesjet se jako fake, nebuď jako fake, nebuď NPC. Pomoz mi! Však jeď, ujeď! Ujeď dokud můj, jeď do předu! To nebo jede do svý smrti. No právě. Prosím tě, ujeď. Aha, tak nic, já jsem chtěl jako... Umí mi! Zabijete sami, už to vidím.
Kam co to je? Počkej. Ne. Fejku. Kam, ale dozadu to má sílu to auto. Uh-huh. Jo, a ještě... Jo, dobrý, já si počkám. Ne. Fejku, pomož! Fejku, pomož mi! Ne. To bylo jako z toho, to bylo jako z toho Star Warsu, to jsi byl ten, jako ten Darth Vader. Nebo Darth Vader. Dobře, já si dojdu pro sluchátka. Jo, nikdo. Já myslím, že slyšíme se, pánové. Nevíš. Doufám, že ano, takže... Teď bych tě tady potřeboval. Mhm. Nice. Já tě potřeboval. Ty budeš potřebovat Ježíše. O, easy. Jo, hlavujte můj týmen hnedka na začátku chcípne. Já nemůžu, mě nezachránil. Dáme 4, ať to není stejný. Dáme 4, ať to není stejný. Nedáme 4. Dobrý, no. Jako já vím, že koušíš ptáky, ale nemusí to předvádět na kameře. Tak já za to nemůžu, no. OK, my jsme na druhý mapě. Mhm. No. No jistě je velmi velká mapa. Zdělíme, jak dlouho se k vám dostanu. Že? Či 1, 2, 3, no. Nice. O, poměl se zabít, fake. Bro, a tady je helikoptera, proč tady je helikoptera? Nevím, třeba se ho chce přistát. Ne! Jo. Schodil se! O, já jsem si, že ten týpek v tom helikoptéře řekl what the hell. Schodil si někoho? Ne, my next red. Ty jsi s*** taky. Počkej, já myslím, že se tomu dá stáhnout střecha třeba. Tak počkej, musíš se zabrzdit a háčkem. Nemám na to čas, nevidíš? Majne, zastav na chvilku. Háčkem, si sundej střechu. Ne, nejde to. Jo, jde to! Jo? Jde to. Podrž háček. Jo, držím. Jdem. Lupinkej, tady! Jeď! To je fintař. To je fintař, dostat ještě větší akceleraci. Uh-huh. Víš, když máš oranžový auto, tak máš o 0,1% větší akceleraci. 0,1, kámo. A tam bych se možná doletěl. Oh, wow. To jsi se zasek. Ty jsi dostal luck, jiný luck switch v pínku. Ty jsi dostal největší luck switch. Dobre, ale kámo, to jsem nepochopil. Já mu to cvaj. Mhm. Dobrý, no. Lupínko! Myslím, že vždycky fake musí být první, kdo spadne. No právě. Ale to jsem helikoptera. Já bych šel do něho taky. Tak uhni ne, od tamtuď. Sám uhni. Si měním tady fáru uprostřed. Tak. Ne, jste vončo. Kamo, počkej! Dobře, fake se zabil. Moc fake zabil, viděl jsi to, on prostě stěl sám od sebe. Já jsem to viděl. Tak to si užij sám proti dvom. Skoro minule vyhrám. Tady na mě. To je jako to, jak jsem říkal, taková ta hra, kterou jsi měl na tvý babičky mobilu. Jak to, jak se musel zdat, aby co? By byl vedle sebe takový ty bloky. Tak to seš pěkně. No, říká ten tady, když spáchá se ve vezu. No asi. Ne, to bylo rychlý. To bylo rychlý. Tak možná příště nedávej kompakty. Kamo, já tě zabiju, jestli tam dáš ještě jednu. Moc se máte proti těm auto, aspoň si můžete stáhnout střechu. Chceš taky zabít? Třeba já mám rád Cabriano. Já už se zbiju. Zapni to. Už. A už se zapnu. Zase někdo připojí. A už. Já už se zapnu. Fake je šťastný. Fake je šťastný. Nebudu jít. Vítám vás u dalšího kola jménem Sumo 2. Jelikož fake vůbec neumí prezentovat, tak to reprezentuju já, Alá Lupínek. Alák. Kamo, teď to bude strašně nadazovat ty auta. Já jsem neřekl Alák, ale Alák. Kamo, pojď! Odstrkuj! No dobrý. Skvěle, tady lítám prostě. Můžeš. Mně přijde, že jsi spíš proti Minexorovi, takže jsem taky asi dvakrát schodil malem. Dobrý. Kamo, jsi fake. O, yes. On je na střeše. Ne, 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 tady mám problém třeba s notem. Nevím jak ty. Ne, moje rip, ne, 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 počkej, on žije. Ne. Yes, on žije.
Jdi ho zabít. On ne sebe. On to taky zabil. Ty jsi f***. Kamo, já si z toho vyhrabu, jo! Tak mi pojď pomoct. Tak mi pomož. No to je to na tobě. Mhm. Oh. Je. Jdeme dál, jdeme. O, dobrý no. Jsi jistý, že vende po fejkové lupínek. Už nemáme co ztratit. Uh-huh. Ne, WTF. Oh, ne. Já se to nemůžu dostat, co to bylo. Já se to nemůžu dostat. OK, to by tady druhý kolo. A je to na 4 vítězný, takže to bude dlouhý. Uh-huh. Jak týden před výplatou. Přesně. Kamo! Ajde. Jasně, ještě pojď proti mě, ne ty blbě. Tak dobře, jdu proti tobě. Jojo. Oh, letí. Oh, zase letí. Oh, ne, proč přistává na kole? Proč přistává na kole pořád? Víte, co to je hůj? Oh, ne. Ne. Dělej. Kamo. A jsem dead. Oh, rip. Počkej, kamo. Fejku. Tak to je asi, to je to je. WTF lupínku. Ne, dobrý, mám to. Já nevím, mě to jakoby trošičku jakoby hodilo vňum. A byl jsem dead. Fejku, spáchy se, až jdu ve svým tě. Ne. Fejku. Já se nedám. No, a je metrej, a je metrej. No, je metrej. Je metrej. Počkej. Kam, schodil. Jo, říkám, je metrej. No, ale schodil sebe, jako. Já si. Ten si je se životem. Trošil jsi? Přitláč na ten plyn. No jo. Dobrou noc. Já jsem ho tam chtěl vzít zepředu, ale nevydařilo se mi to. To mi nepřišlo, že chci vzít zepředu. Když to nějak nevyšlo fejku. Jo. Máme tady třetí kolo. Ano, je to tak. Věď, okej, dobrý moment. Jde mi zabít fejka. Ojojoj. Ne, to to. To bylo lepší. Super. Ne, to je špatný. Kámo, to je jako jedeš proti mě, jo? Ujoj. Lupínku. Ujoj. Mám to, že jsi umřel. Fakt? To není zakázaný slovo, doufám. O ne. Jo! O, okej. Náhoda. Já jsem nedíval. Vyhlásil bych to jako náhodu. Máme tady čtvrté kolo. Bro. Tak je Zara. Vidím. No. Co to bylo? To je fake. Nerepl. To je taková tlačenice. Oh ne. Ne. Fejku. Letej se mi do cesty. Fejku. Záda. No. Fejku. Drž se. Ne! Fake asi umřel. Tak a jdem zpátky. Dverky. Ne. A jdem zpátky. Kdyby tam jsi. Ne, to padá, ale... Rip. Nej to vip. Nej to vip. Taky dobrý. A to, ne, počkej, WTF. Proč nechřípne? No tak. What the fuck? Ne. Dobrý, zvukáš. Dobrý, co to bylo? Co to bylo? Máme tady páté kolo. Mhm. No oni nás asi dohnali, že? Tak je to kolečko, to je to, jak jsem říkal. 2-2. Jo. Jo, no, fejku. Ty jsi ale mě ne, mají nic. No tak pojď mi. Dobrý mi dva. Dobrý to bylo, dobrý. Jeď, do něj! A sundej ho! Okay. Ty jsi fakt... Ty fakt ne. Spadl. Nespadl. On nespadl. OK. NEEE! Už jo, už jo. Fejku, proč jsi spadl? Ojoj, a je to vendlíku, Oh, ne, znovu ne, ne, dobrý, tentokrát už ne. O, dobrý. Je to vendičku. A máme tady šesté kolečko. No tak doufej, že předposlední. Já se nechce moc najíždět. On, právě proto, okay. Tě zachráním.
O ne, to jsem moc nezachránil. Jest, to mě zachránil. Bubínku, jsi hodnej tým týmy. Já to vím, já jdu totiž do fejka. O, fejku. O, fejk je nedej. Proč jsi mě nenechal? O, fejk žije. O, už nežije. Fejku, proč umíš vždycky jako první? Ty tam je dole auto, tady mám blokáda dole. Aby tam nespadl. Aha. Fejk si hodně dneska zahrál. O, jsem řekl, že tě to nevotočil. Přišili. Ojojoj. Máš tam auto, máš tam, zachraň se lupínku, tak nic. Škoda. Asi se nezachráním, mám pocit. Je to začalo no. Sklouzat, no, potom. Bohužel. Tak co jsi vybral za auto? Mám vybrat, ale teď nevím, jestli dobře. Mám nějaký Mercedes. Já jsem James Bond. Já taky. Mě James Bondové. James Bondes. Kdo má, on má teď. On má stejný auto jak já. Ne, nemáme stejný auto. Já počkej, vy dva. Driftuje, proč to driftuje takhle? Že to je auto špatný. Že mám všichni doslova špatný auto. Oh, fake. Ne, okay. Skoro. Kámo, tady to je skoro, se nedá tady ani spadnout. Zase, když budeš tady zdržet, tak zdržet spacebar u toho prostředka, tak nikdo nespadne. Kámo. To bude dát dlouho, jako. Ten se tady točí. On se točí. Dobrý, no. A to si prostě nedá obládat, já furt letím bokem. No a fake mě tady prostě nahamuje ještě. Oh, hello. Neee! Oh, fake, to jak si udělám, prosím. On se sejmul sám. Ty si fakt. To jsem nemohl odpustit si, to se omluvám. No, ale mě to prostě nešlo. Za, pomoc mi, on má lepší auto než já. Dělej, yes. Aha, nice. Já jsem to vzdal, protože nejsem žil nějaký lupáček. Jdu doleva. No, vy proč jde, taky jedu doleva. Taký fake tam taky jeden, nice. Pojďme, fejku. Co? Jsem ti dal speed boost lupínku. Nebyš jenom p***. Fejku, ticho, buď, ty si sám sjel dvakrát už. Jseš minus? Fejk, dělat drift, kámo. Je minus. Bude to ne, je minus. Ne, sorry, no. Tak po rampu jsem mu udělal. Musíš z boku, my next. Jo, tak nic. Je mu rád, ne? Zuky, budeš mi z toho auta rampu. Z boku, no. Ty mu uděláš jakoby rampu. A pak ho jednoduše schodíte. Kamo, on když jezdí dokola, já ho nestíhám prostě, mě to driftí. Já prostě nestíhám. Yes. Ne, Majnek, sorry, nesej, dobrý. Ne, dobrý. Kamo, proč jsi nesel? Když dorazíš do jeho toho zadu, toho boku na zadku, tak on chcíp to, on se to otočí. Okay. O, jdi tam. A vystrčil ven. Vystrčil ven. Škoda. A tady počkáme. Ne? Oh yes, jo. Dobrý. Dobrý. Fake show spin cut. Čau. Majne. Čus, fake je špatnej. Já to věděl. To je chlapák.